že jste přišli, že jste si nás přišli poslechnout, že jste nás přišli podpořit. My jsme začínali nezvykle, takhle v 17:50, protože jsme vás chtěli uvítat s touhletou krásnou písní od Anonyma ze 17. století, ale také, protože se chceme tímto koncertem připojit do akce Česko zpívá koledy. A Česko zpívá koledy přesně od 18 hodin, tak abychom v těch 18 hodin opravdu začínali. Nacházíme se v krásných prostorách Michnova paláce. Koncert se koná v rámci projektu Do Sokola za kulturou, takže vlastně spojíme dvě věci dohromady a já doufám, že si to společně užijeme. Na židličkách máte zpěvníčky a protože Česko zpívá koledy, tak budeme moc rádi, když budete samozřejmě zpívat s námi. Koledy jsou seřazené tak, jak jdou za sebou a určitě nás podpořte, ať můžeme říct, že opravdu jsme tedy zaspívali tomu Česku. Já vždycky vám řeknu, že někde se objeví, že budeme mít sóla, tak nechte děti odspívat a pak se připojte, přijďte k nám. Děkuju.
hosti se samozřejmě uklonili. Jo. koledy. My vám moc děkujeme, doufám, že jste si s námi aspoň trošku zaspívali, bylo to i slyšet. A my teď budeme pokračovat. My máme ještě připravených několik kolet. Potom bychom udělali krátkou přestávku, protože kdo si se musí také občerstvit. A potom bychom zhruba za 10 minut tak pokračovali zase dál. Jo, takže jedeme dál.
samozřejmě neodmyslitelně k Vánocu patří, tak uslyšíte dvě melodie, které určitě budete znát obě dvě. Tak, pojďte, kdo potřebuje klid. Jeden na sání, kluci
Pak bych chtěla poděkovat paní učitelce Domorské, která nám celý koncert doprovázela.
šikovnej. A jejich paní učitelce, jinak teda člence Modré synkopy, moc poděkovat teda za tenhle ten nádherný večer, protože vy jste takový slavíčci, teda opravdu. To jsme tady ještě neměli snad. Takže my tady máme taky takový hodný maminky, tam jedna maminka, tady máte něco na zoubek, to vám sama upekla. Takže, ale já jsem to nechtěla dělat, že vám nezaskočilo, abyste mohli hezky zpívat. Paní učitelka vám to potom dá zároveň. A ještě jsme chtěli tam našeho pana fotografa poprosit, že byste si tady udělali jednu pěknou fotku. Až tady zase budete zpívat, tak to dáme na velký plakát. Jo, a budete prostě všichni na vás přijdou. Tady budete nabito, jako vždycky. Jo, tak jo. Tak se hezky poslouchejte. Jak se vám to líbilo? Jo, super. Jak se vám to líbilo? Jak se vám to líbilo? Jak se vám to líbilo? Jak se vám to líbilo?